by mi dalo, už mi strašně stojí péro. Teď ne, do píči. Tak jdi do píči. Nedala mu, vole. Co jsi jako myslel? Doufám, že se nenasere. Ty vole, ty jsi úplně na sračku, ty píčo. Drž hubu. Ty už to nehul, kurva. Hele, baby, asi se hodně nasral, musíme jít do prdele odsaď. Neměla to hulit. Zhulila se jako svině, ale to není vaše věc, chápete? Můžeme jít už do píči. Čau píči. Jsem pěkně v píči. Sejr s Herábkem se mi žbrblá. Šukám vás do ucha, vy lízci zbrdaný. Píčo, píča. Ale já se o to můžu pěkně vysrat. Vyhodili ji do vzduchu, chápete? Ty šuldo zelenej. Ty jsi měl opíchat tyrou pucho. Kdybych jí teďka oprcal, ale tak... Nevím, co by se stalo do budoucna z toho. Mahana, Jimaja Moska Waukimu. Píči už jsou tu. Apa Dan. Píča, píča. Ochráníme ty píči. Takže vy jste v pořádku. No to jsem velice rád, aby mi dalo. Určitě vás ochráním. Nevíte, proč to udělal? Podle mě tam hulíte pořádně silnej matroš, kurva. Podle mě to byl hrabě Kundu. Mám sice v hlavě nasráno do výšky, ale on to nebyl. Víte přece, že Kundu kdysi mrdal s náma. Nezradil by nás. Dostal by na držku. Hustý je, že jste krutá baba a my vás musíme chránit. Zelená píčo, dám vám 2 mega šulínky, aby vás ochránili. Vy šuldí. Dovolím si poměrně nesouhlasit. Já žádný píchače nepotřebuju. Tak to teda jo. Píchače dostaneš a basta fidli. A nebude kecat žádný nesmysly, prostě dostaneš 2 píchače a ty ti prostě píchnou. Jsou to 2 píchači, přepíchaný, opíchaní. Píchnou ti, uvidíš. Uvidíš? Uvidíš. To je řeč. Právě se vrátili z píče. A z té píče to taky přijmeš. Kdyby se vám něco stalo, rozmrdal bych se. Ochrání vás a ještě si skvěle zaprcáte. Děkuji, mistře Chcaldu.